Dnes, dámy a pánové, vítám vás zpět u dalšího herního videa. Dneska si zahrajeme Amnesia House of Creep. Já se rád hraju, jako malý jsem se díval na kouzelnou školku, kde byl František z fanfárie. Co mám dělat? Chapter 1, nevím. Já jsem Krištof Kolombo. Už tady poletuju židličky a musím vyřešit záhadu tohohle House of Creepu. Toto jsem rozbil, aha, to jsem rozbil, ani jsem nechtěl. Naštěstí máme ty škrkadla, tak si tady uděláme takový malý táboráček. No to jsem se teda kurva, on je po mně, ale. Já jsem profesionální let's player z Česka, pane, víte o tom? Nevíte asi, nevadí. Už je klid. Ty hajzle! Nějaké pérko, dutá jehla, no tu si můžeme narvat tak možná do prdele a vyfočit se s ním na Instagram. Dobrý den! Ej! Co to je za Slendermana? Tak to nechci.